Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy a samozřejmě fanoušky světa čar a kouzel. A po nějaké kratší pauze vás opět vítám na kanále Avazik a tam se objevil další kvíz Harry Potter a ohnivý pohár, který je opět interaktivní. Všechny předchozí kvízy jsem si tady od tohoto kanálu vyzkoušel. Opět vám ho samozřejmě dávám dolů do popisku, do připnutého komentáře snad také a i tady do karty. Pokud jste nějaké předchozí video viděli, tak určitě chápete, co nás čeká. Pokud ne, tak velmi rychle pochopíte. V kvízu se objeví otázka, 3 různá okénka a my máme kliknout na správnou možnost, aby nás zavedla na další pokračování. No tak se na to pojďme podívat. Hrozně se těším, jak to bude vizuálně zpracované, protože to mají vždycky krásné, vypadá to dobře a je to nádherně nadabované, tak pojďme na to. Vítejte u 4. dílu našeho interaktivního kvízu, tentokrát na téma Harry Potter a ohnivý pohár. Jste připraveni se postavit výzvě poznaje 3 kouzelníků? Samozřejmě. Otázky, je, jak to mají pěkně udělané. Máte znalosti, odvahu a rychlost. Jo, tohle fakt cením, jak to mají krásně udělané, prostě lístcí z toho poháru tady stejně létají jména autorů tohoto kvízu. Vstupte do skvělý. Arény 4. dílu knižní série a ukažte, co ve vás je. Na konci uvidíme, zda si zasloužíte získat pohár 3 kouzelníků. No doufám, tak že ano, pojďme se na to podívat. Otázka. Jak se jmenoval hostinec nedaleko Redlova statku? Musím říct, že velice nápaditá otázka hned na úvod. Řekl bych, že i pro čtenáře knihy poměrně těžká, kdyby si měli vzpomenout jako z hlavy. Já si myslím, že to vím. Podle mě to byla hospoda u Oběšence a to je docela i používaný název, co jsem tak nějak pochopil v anglicky mluvících zemích. Za A u Kostlivce, za B u Oběšence, je to tam. Za C u Svatého Drába. Vydrník Svatého Drába je samozřejmě vesnice, kde bydlil Weasleyovi. U Kostlivce je jako hezká možnost, ale není to pravda. A líbí se mi, že tady přidali i časovou osu, která nám ukazuje, jak rychle musíme kliknout. A klikeme na Oběšence. Já si pamatuju hospodu u Oběšence ještě z... jak se to jmenovalo? Kurňa, ta hra. RPGčko. Dragon Age. Dragon Age 2. Tam byla Hanged Man, hospoda. Správně. Výborně. Byl to hostinec u Oběšence. Jdeme na druhou otázku. A tam vlastně všichni drbali toho Franka Bryce, jestli je teda ten vrah těch Redlových nebo není, že jo? Tak to přesně bylo. Jak se jmenovalo fanfrbálové družstvo, které měl Ron vylepené na plakátech v pokoji? To vím samozřejmě taky. Za A kudlejští kanoníři. A to je ta správná odpověď? Za B salemské čarodějky a nebo za C vimborské vosy. Tak z těchto možností víme, že Vimburské vosy je také fanfrpálový tým, za který hrál Ludo Pitlone, tedy postava, kterou z filmu neznáte, ale jinak je to výrazná postava 4. dílu a vlastně je tam jako hodně času na to, že nedostal ani vteřinu ve filmové verzi. Salemské čarodějky, to je podle mě škola nějaká, škola pro Salem, nebo ze Salemu, nejsem si tím jistý, podle mě to zazní někde v rámci toho, když se pohybují v tom kempu na mistrovství světa ve fanfrpálu. Jinak teda cením, že tam dali tu Ronu v pokoji takhle vyobrazený, což je docela zajímavé, že jako Harry u Weasleyových stráví poměrně hodně času, ale pouze v ohnivém poháru, což je teda paradox, protože to na mě nejmíň detailně zpracovaný díl, nebo jako nejhůř asi kopíruje ten originál snad ze všech, společně s 6, ale je tam Ronův pokoj a myslím, že to tam jde vidět, že to je celé stylizované do barev toho týmu, který se jmenuje Kudlejští kanoníři. Kudlejští kanoníři. Ano, tady je máme. Tento tým viděl Harry u Rona v pokoji. Otázka číslo 3. Když smrtí jedi přepadli kouzelníky na fanfrpálovém mistrovství, o čem přesně Ron řekl, že je to nejhnusnější hnus? Když uviděl ozářeného správce kempu pana Robertse, za B gaťky paní Robertsové, nebo dítě pana Robertse ve vzduchu 18 metrů nad zemí? Hele, tady normálně si nejsem upřímně jistý. Ony tady tyhle ty tři situace tak nějak jako nastaly společně, že oni vlastně ti smrtědní zaútočili na správce kempu pana Robertse a jeho ženu a děti. A já si myslím, že to řekl u paní Robertsnové, ale neřekl to proto, že by viděli jí kalhotky, když ji zvedli do vzduchu, ale protože je hnus to, co dělali smrtědi. Nebo nevím, jak to Ronald myslel, ale podle mě je tahle možnost. Jako určitě to není tohle, může to být ale i jako toto. Ale myslím si, že jsou to kalhotky paní Robertsové. Ale nejsem si tím úplně jistý, že to řekl těsně po té scéně, když se tohle stalo, že ji zvedli do vzduchu a ona se vlastně snažila si stáhnout sukni nebo co měla na sobě, aby jí ty kalhotky vidět nebyly. Když paní Robertsovou smrti jedi obrátili ve vzduchu tak, že se jí noční košile vyhrnula noční košile to byla. Její obrovské kalhotky, muselo to být krajně nepříjemné, hlavně pro ní samotnou. Ale tohle nebylo tím, o čem Ron řekl, že je to nejhnusnější
nejhnusnější hnus. Jo, tak jsem Ron byl zhnusený dočista něčím jiným. Soucítil s panem Robertsem, mudlovským správcem kempu, nebo s jeho malým dítětem, se kterým... Tak to bylo potom tohle, no. Já si pamatuju... 60 stop nad zemí. Já si pamatuju, že to bylo jako... Přibližně v tom okamžiku, takže jsem si nepamatoval, po čem to řekl. Jako on reagoval prostě na to chování těch smrtějedů, že jo? I kdyby to řekl proto, tak to neřekl kvůli těm kalhotkám, takže tohle bude správně. Bohužel, ale je tomu opravdu tak. Ano. Ačkoliv nebyl pan Robert zrovna nejpříjemnějším mudlou, kterého kdy Ron potkal, to, co prováděli smrtějedi jeho malému dítěti, bylo silný kafe i pro Rona. Otázka číslo 4. Pod vlivem které planety se podle profesorky Trelawneyové narodil Harry Potter? Já bych řekl, že Saturn. Za A ale... měsíc? Za měsíc není planeta. Nebo za C Neptun? Je to po... Tak počkat, tak ty jsem znejistil. Jako měsíc není planeta, takže nemůže být správnou odpovědí. Já to normálně prokliknu, mě zajímá, jako myslím si, že to je Saturn, prokliknu si měsíc, mě zajímá, jestli řeknu, měsíc že to není planeta. Měsíc planeta. Vám to řek. Dobře, řekl dobře. Jméno. Nebuďte slušní. Měsíc totiž není planeta, nýbrž kosmické tak tělo přirozeného původu pohybující slušní, se po oběžné dráze nice. Kolem jiného většího vesmírného tělesa, kterým může být právě planeta. A to krásně to vysvětlili znamená, teda, ale... No teď je otázka teda, co je ta správná odpověď. Jinak teda samozřejmě, pokud se chcete fakt pobavit, tak stojí za to si proklikat i ty další možnosti. Já to asi... pod natáční videa udělám, já se tady samozřejmě snažím odpovídat správně, ale je to zábavná část tohohle toho kvízu, že si prostě můžete i zkusit, co se stane, když kliknete špatně, jo, minule jsem to testoval třeba u nějaký úplně simple otázek, takže je to sranda. A já fakt nevím, buď, jako já jsem, první jsem si myslel, že to je Saturn, ale teď začíná si spíš myslet, že to byl Neptun. Já ale dám ten Saturn, myslel jsem si to první, tak to zkusím. Byl to Saturn. Dostáváme se k otázce číslo 5. Co přesně zkazilo chuť k jídlu naší trojici, když jim Hagrid... Je, to si pamatuju a to muselo být velice nepříjemné. Byl to Hagridův chomáč vlasů, byl to dráb, pařád, no, nebo pařád. Nebo zub neznámého tvora. Byl to veliký pařád, který tam našla Hermiona ve své porci, jestli se nepletu. Že jim to tvrdil Hagrid, že to je hovězí guláš, ale potom už tomu moc nevěřili, což se nedivím. Jo, byl to opravdu velký pařád. Ježiš, jak to tady mají ještě udělané, jako strašně moc se mi líbí ten vizuál těch kvízů. To fakt jako už to, pochvaluju si to, nevím, po páté, po desáté, po sté, nevím. Ale je to prostě skvělý, jak to mají udělané. Fakt to vypadá nádherně. Strašně hezky, jako ono je to pravděpodobně vytvořené nějak přes umělou inteligenci, ale evidentně si s tím dávají práci, jo? Jako, nebo jestli to tvoří graficky fakt někdo ručně, tak to klobouk dolů, ale nemyslím si to. Má to za mě trošku takový ten vibe toho AI, ale je to krásný. Je to nádherně zpracované, fakt jako klobouk dolů před nimi. A Hermioně zkazili chuť k jídlu. Ačkoliv si nemyslím, že by na tom s chuchvalcem Hagridových vlasů nebo se zubem neznámého asi ne, no. Moc líp. Před námi je otázka číslo 6. Jak se jmenuje pošuk Moody, křesný Tak tohle bych řekl, že je možná nejlehčí otázka zatím. Je to Alastor. Alastor nebo Apple Store? Apple Store. Apple Store je skvělá možnost, ale dáme Alastora samozřejmě. Alastor. Přesně tímto křesným jménem oslovoval profesora samotný Brumbál. Jsme u otázky číslo 7. Co Brumbál objevil, když jednoho rána omylem špatně odbočil cestou na toaletu? Za A překrásnou z možností to asi dám. Učníků, no to, když potřeboval tuto. Zrcadlové bludiště. Tak to bude nebo poslední možnost. Místnost plnou zlatých mušlí. Jo, počkat. Tak to si teda vůbec nevybavuju. Já si omylem špatně odbočil cestu na tu překrásnou sbírku nočníků. Podle mě jako tu místnost nočníky právě jako našel v té komnatě nejvyšší potřeby, že jo? Kterou nevěděl, že jako, že to možná věděl, že to komnata nejvyšší potřeby, ale možná nevěděl, že se v ní skrývá to velké skladiště. Místnost plnou zlatých mušlí, zrcadlové bludiště. Já asi budu muset dát tu sbírku nočníků. Já fakt nevím. Je to tak. Jo, tak sbírku jo. Nočníků, která se ukazovala možná pouze v případě, kdy měl nálezce obzvlášť plný měchýř. Otázka číslo 8. Jo, to tam on řekl, že jo. V čem našla Hermiona článek o ní a o Harrym psaný Ritou Holoubkovou? Bylo to v denním Věžci, v týdeníku čarodějek nebo v měsíčníku mudlů? Tak měsíčních mudlů určitě ne. A teď je otázka, jestli to bylo v denním Věžci nebo v týdeníku čaroděk. Ona mohla přispívat klidně do obojího. Jako já bych si asi typnul spíš ten denní Věžtec, že to bylo. Bylo to jako něco prostě, že ona chodí zároveň, nebo jako mate hlavu jak Harrymu, tak Viktoru Krumovi. Sice by to sedělo do týdeníku čaroděk, ale já dám denní Věžtec.
V Denním věžci se článek o Harrym a Hermioně psaný Ritou Holoubkovou sice objeví, ale pouze ve filmovém zpracování. Ok, tak je to Týdeník čarodějek, no. Sice pracuje jako reportérka Denního věžce, ale Hermiona si ten zcela vymyšlený článek přečetla v jiném bulvárním plátku. Přečetla si nesmysly o sobě a o Harrym v Týdeníku čarodějek, nebo to bylo v měsíčníku Mudlu? Musel to být Týdeník čarodějek tím pádem. I když by možná hodně lidí typovalo, že si Hermiona přečetla článek v Denním věžci, není tomu tak. Bylo to v Týdeníku čarodějek. Otázka číslo 9. Jo, to je roztomilé, tady tyto zvířátka malinkaté. Ty to už ne některé teda. Ale jaké živé stvoření by Harry nechtěl políbit? No tak to víme. Byla to otázka políbit. Vlastně Sfingy. Nechtěl by políbit mozkomora. No toho bych taky nechtěl. Skvorejše nebo pavouka? Jako, já myslím, že tady se dá odpovědět i třaskavého skorejši, protože já mám pocit, že jakoby v tom bludišti, když Harry došel k té Sfinze a dostal tu nápovědu, z které měl složit právě jakože pavouka, protože to byla, jakože měl vlastně z několika nápověd, mu to dalo slabiky a tak dále, jo, jakože tak měl složit pavouka. Ale mám pocit, že ho i napadlo, že jako první, co ho napadlo, tak mám pocit, že byl třaskavý skvorejš. Nejsem si u tím úplně jistý, jestli to tam v té knížce tak je. Mozkomora fakt nechceš políbit. Nebo spíš nechceš, aby tebe políbil mozkomor. A jako líbat pavouky, to jako fakt nechceš. Takže já bych asi dal to pavouka. Zdálo by se to z těch tří jako nejmíň pravděpodobná odpověď, ale je tomu skutečně tak. Odpovědí na hádanku byl skutečně pavouk. Tím jsme se právě dostali k poslední otázce. Už poslední, to je škoda. Proč si Ludo Pitloun přál, aby Harry vyhrál v turnaji tří kouzelníků? Tak tohle je dosti známá věc. Protože mu fandil, protože si na něj vsadil. A to je ta správná možnost. Protože byl příznivcem pána zla. Tak tohle samozřejmě nebyl, oni o tom sice chviličku spekulovali i proto, že vlastně se v myslánce objevilo, že Ludlow Pitloun byl před soudem a tribunál přezkoumával jeho předávání informací, které on říkal vlastně nějakému z členů, teď nevím, odboru záhad, nebo prostě nějakému pracovníkovi na ministerstvu, myslím, že Rookwoodovi, a on pak předával ty informace vlastně pánovi zla, ale Ludlow Pitloun to nevěděl. Pan Skrk si sice myslel, že o tom věděl, blablabla, ale prostě neodsoudili ho. Dokonce vlastně ten tribunál se jako úplně vyloženě bouřil, když ho chtěli odsoudit. A ještě mu tam přímo u toho soudu někdo pogratuloval k jeho výkonu ve Fanfarpálu. On Harrymu vlastně i fandil, jakože, nebo myslím si, že i kdyby na něj neměl sazeno, což je ta správná odpověď, že by mu asi fandil. Jo, to jakože on za Ludlow Pitloun nebyl rozhodně zlý člověk, ale protože byl gambler a vsázal se skřetama, tak potřeboval nutně, aby Harry ten zápas vyhrál, nebo respektive ten turnaj, a nakonec ho ti skřeti vlastně podvedli svým způsobem, protože on si vsadil, že Harry vyhraje turnaj tří kouzelníků, ale nezohlednil samozřejmě to, že můžou být dva vítězové, a tím pádem skřetové mu řekli, ne, ty jsi nevyhrál, protože Harry nebyl jediný, kdo vyhrál, i když teda podle mě, podle sázkařských zkušeností, které mám z fotbalu, tak pokud by byli dva vítězové, tak by, nebo celkově ze sportu, tak pokud by byli dva vítězové, tak by vlastně jako měl vyhrát, ale tak skřetí úplně nejsou spravedliví, takže dáme tohle. Ludo Pitloun si na Harryho opravdu vsadil. A vsadil na něj všechno. Že se Harry dostane do finále, stejně jako ty si se právě dostal do zdárného konce našeho kvízu. Povedlo se, prokázal jsem si, že to zvládnul. Si získat pohár tří kouzelníků. Děkuji. Tobě i všem ostatním děkuji za vaši přízeň. Napište mi do komentářů, jak se vám tento díl líbil, a určitě nezapomeňte na odběr, ať nepropásnete další díl. Doporučuji kromě našich potrovských kvízů projet i moji ostatní tvorbu. Naladíte se na vlnu nostalgie a zabijete tím čas, než vydáme další díl. Děkujeme za reakce i za sdílení a budeme se těšit u Fénixova řádu. Já už se moc těším na Fénixův řád. Musím ještě jednou zopakovat, že práce Moniky Zbytečné a Vladimíra Adzima, který předpokládám, že bude možná i zkrátka toho, jako ten Nick, tak je to fakt skvělý. Jo. Jako opravdu ta práce za tím kvízem je nádherná, je to skvělý. Je hrozná škoda, že to nesleduje víc lidí jakoby přímo ty kvízy, takže určitě běžte zkouknout další kvízy, pokud jste neviděli. Rozhodně se těším na Fénixův řád.
a rozhodl jsem se teda tenhle ten kanál i podpořit formou super díků, protože za tuhle tu tvorbu si to rozhodně zaslouží. Vy můj kanál takhle můžete podporovat taky, ale teď by bude úplně stačit, jestli dáte like tomuhle videu, pokud jste se bavili u mým průchodem tímhle interaktivním kvízem. Dejte odběr kanálu Cage Dragon, aby vám neutekla další videa ze světa čar a kouzel a těším se na vás zase někdy příště u těch klasických videí, ale třeba i u nějakého podobného kvízu. A až bude ten další na kanále Avadzik, tak si ho rozhodně vyzkoušíme.